Dobrý den, vítáme vás na besídce 6. třídy. Připravili jsme si pro vás dva příběhy. Jedno je vánoční přání a druhý půjdeme do Betléma. Thank you.
pořád poleží, maminka s tatínkem si klid ho věří. Anděl se jim ukázal a do Betléma jim kázal. Maminko, tatínku, pastíři, děti, holete hvězda k nám oblohu letí. Maminka Marie šťastně se tváří, veliká hvězda tam nad všemi září. Kam se zvedla Ježíšek malý, maminka hošika do deky hájí. Já tomu hlejnu, vysel košičky, aby měl v tatíčku malinké nožičky. Já mu nespasí se, co vlasy a vlasy se. Já mu nesu dětičku, skolátní sluníčku. Já mu nesu veselého bérka se starostem. Já mu nesu stromotě. A my na něj domečák. Na jednu svíčku zapálíme svíčku. Vidlička. Vidlička. Kdo tam? Kdo? Marie, Ježíška, náručí kola, zpívá za písně chodnou na uši. Já ti synáčku spí, zavři očka svý, já tě budu